Kovbojové a kovbojky, dneska si připravíme tyhle ty historický, krásný kovbojský fazole, který jedli kovbojové napříč celým divokým západem. A je to strašně jednoduchý a uděláme si dneska dvě verze, jednu velice rychlou a druhou poctivě podle staré historické kuchařky. Tak jdem na to! Jipie! Kovbojové a kovbojky, dneska si připravíme další kovbojský recept a tentokrát asi nejlegendárnější kovbojský recept, jaký existuje. To jsou totiž kovbojské fazole. Všichni je znáte určitě z nějakých westernů, Terence Hill, Bud Spencer, to všichni asi jste viděli, jak se tím vždycky ládovali, ale nejenom oni, ale i další hrdinové westernových filmů. No a vy jste si je hodně psali o to, abych udělal ten recept znova, protože vy víte, že tady na kanále už ho mám, ale tenkrát to byl takový hodně improvizační recept. Prostě to jsme si vymysleli z toho, co jsme našli na internetu. Ale dneska si uděláme historický recept, který máme opět kuchařky, kterou pokud si chcete pořídit, hodně z vás mi psalo při minulém receptu, že si chcete pořídit. Tak mám tady v záložce pro vás video, kde jsem o ní mluvil, takže nemůžu vám každému zvlášť vždycky posílat, jo, kde si ji koupit, ale tam to máte v tom videu, tak se na to ještě tak mrkněte, ono to nemá moc sledovanost, tak já aspoň budu mít radost a vy budete mít radost, že máte kuchařku. A já jsem si řekl, že dneska to pojmeme trošku speciálně, protože fazole se dělají celkem dlouho a ne každý má na to nervy dělat to z těch sušených fazolí, dneska si každý radši koupí konzervu, ale zase kdybych to udělal jenom z konzervy, tak bych za prvé nedodržel ten recept a za druhé by taky to video měl třeba minutu jenom, takže to by mohlo být hezký reels, ale určitě ne video na YouTube. Takže my si dneska uděláme variantu rychlou, to znamená z těch konzervovaných fazolí a pak tu klasickou, která se dělá podle toho receptu. Ale začneme tou rychlou. Vohákni se jako kovboj a podpoř Medovo kanál. Po 4 letech úplně nový jedinečný merch. Limitovaná jarní série, kterou už jindy nikde nekoupíš. Do 20. května nakupuj na www.medbarbecue.cz. Howdy dowdy. A tu jsem si trošku musel vytunit, aby jsme do toho dostali víc chuti, protože přece jenom ty sušené fazole budeme vařit dlouho a budeme vařit s masem, takže tam budeme mít nějaký vývar, ale tady vývar nemáme, takže musíme si tam dát cibuli, která se potom používat nebude. Musíme tam dát česnek. Používá se dost sušený česnek, zase to má asi logiku s tím, že se to vozili někam do prérie, tak asi sebou neměli možná čerstvej, nevím, ale já jsem ho každopádně zapomněl koupit, takže mám tady čerstvej. A použiju v tomhle případě hotovou už udělanou pancetu, nebo tohle to je nějaká, počkejte, já vám to řeknu, porčetu, protože oni používali nasolený maso, my to maso nemáme nasolený dopředu, takže na ty konzervované fazole použijeme už hotový takhle udělaný maso, ale každopádně je to buček. Jinak vám chci poděkovat, první recept z kovbojské kuchyně a opravdu velkou sledovanost, ani jsme to nečekali, my vlastně, když jsme to začali tenkrát dělat, tak to bylo nejméně sledovaný ty videa, které jsme tady na kanále měli, ale nás to bavilo nejvíc, takže jsme rádi, že teď už to baví i vás, protože se pak můžeme vrhnout třeba někam hezky do přírody a tak dále. Ale uvidíme, jak se vám budou líbit kovbojské fazole. Nejdřív si připravíme všechno, co budeme do toho potřebovat, to znamená jako první si nakrájíme na hrubo cibuli. Teď mě došlo, že já mám tu kameru z druhé strany, takže vy uvidíte úplný hodno. Dáme si ji tam víc, aby jsme měli hodně chuť v tom. Takže mám tady nějaký dvě cibule, jedna je menší, jedna větší. Česnek si udělám na plátky. Chci, aby to bylo taky trošku rustikální to jídlo, protože přece jenom jsou to jenom fazole, jo? Tak ať tam něco v tom je vidět, takže ten česnek nějak nemačkám nic, můžete, ale já to nechci dělat, jo? Už to mám připravený, teďka si vezmu tu porčetu udělanou, to je hodně zajímavá. Hele, to mají v normě tohle, tak jsem to vzal, vy můžete koupit i normální slaninu. Ale mě tohle přijde blíž přece jenom tomu bučku nasolenému, tohle je akorát upečený, že jo, už, takže... Jinak my porčetu tady budeme dělat speciální díl s roládama, máme dokonce pozvaného speciálního hosta, takže uvidíte, ale to bude v jiné sérii, grilovací sérii, takže ne v kovbojský, jo. Čili my máme vlastně připravený všechno, co budeme dávat do základu, to je ideální stav, ale vidíte, že to je opravdu jednoduchý, nic víc dělat nebudeme. Důležitá věc, kterou budeme potřebovat, jsou tyhle ty ancho fleky, ale vy si normálně kupte ancho papričky, protože tohle to je nehorázně drahý, je to vůbec zbytečně vyhozený peníze, ale já bohužel už doma nemám, vždycky si koupím velký pytel, ale už to mám vzdělaný, takže zase musím dokoupit. Koupit zásoby. Tak abych sem to měl opravdu autentický, tak jsem je pořídil z Mark & Spencer, ale nedoporučuji. Je to opravdu hodně drahý, jo, to si za tu cenu koupíte celý pytel těch papriček, takže asi tak. No a další koření, který budeme používat, je úplně jednoduchý. Sůl, pepř, oregano, cibule, česnek, ale tady v tom případě rychlým, jak vidíte, máme tady čerstvý cibule a česnek, takže nebudeme tam dávat koření cibule česnek. Jinak možná jste si všimli, že tady na stole mám zase tabasco. Minule docela zajímavou věc nám tady napsal jeden komentátor a měl možná pravdu, nebo měl určitě pravdu, protože já jsem si to pak dohledával, že to tabasco se vyrobilo v 86. myslím,
tuším. A ten recept, který jsme měli minule, byl uvedený v té knize, že vychází z receptu 1981. Ale to neznamená, že to je přímo recept z roku 1881. To snad asi všichni víme, že to asi není přesně ten recept, co našli. Bylo tam napsaný datum 1. září 1881. Jo? Takže my tabasco můžeme použít, nemusíme. Kovbojové a kovbojky, teď si rozděláme oheň a pustíme se do toho. A každopádně ještě důležitá věc, používají se pinto fazole. Ty koupíte buď to takhle sušený, já už jsem si je namočil, to samozřejmě musíte udělat, jo? Když nebudou namočený, tak je budete vařit 14 dní a furt budou tvrdý. A tohle je nějaký takový trik, to jsem viděl v jednom YouTube videu, a Američan si všechny luštěniny namáčí takhle v lahvi. Tak to se mi líbilo, tak jsem to udělal tak. Kovbojové a kovbojky do kotlíku, který máme už rozpálený, trochu oleje. A nebo lépe sádlo. Teď tam dáme tu porčetu. A hned to krásně voní. Tak trošku ji zarestuju, ale nebudu to dělat nějak dlouho. A přidám cibuli a česnek. Jinak, jak jste si všimli, používáme tady u té litiny normálně uhlí, brikety tady v tomto případě, protože nám drží dlouho teplo. Je to spolehlivější, než to dělat normálně jenom na dřevě, ale já chápu, že když budete někde v přírodě, tak se asi sebou nebudete tahat brikety. Takže si nejdřív spálíte, uděláte si uhlí a pak na tom uhlí pracujete. Jo? Je to lepší, protože tu teplotu udrží stabilnější, než když se tady kolem toho budu prostě prohánět s nějakým dřevem. Jo? A zároveň ten Dutch oven se používá potom tak, že vlastně nahoru si dáte víko a na to si dáte taky ty brikety. Takže vám to pak jede krásně. Jo? Už jsem zapomněl, jak je to super na ty kolena. Jinak samozřejmě řešíme náš pravidelný problém, že buď je zima, takže se nám vybíjí strašně rychle všechna technika, nebo je horko a technika nefunguje, protože je horko. Takže pokud jste někdo třeba dodavatel nějaký techniky a vymysleli jste už kameru, která je pro kovboje, tak mi napište, díky. Ale Sony to asi nebude. Musím říct, že mám radost, že jsem koupil tu porčetu, protože je to opravdu krásný a bude to hezky hrát v těch fazolích. Jo. Hodně to simuluje prostě ten bůček, který my budeme používat potom v tom receptu, který budeme dělat normálně ten pravej. Jo. Ještě trošku opražíme a pak tam dáme tu cibuli. Kovbojové a kovbojky máme hezky opraženo, to znamená, teď tam dáme česnek, cibuli. A zase to trošku zarestuju. Jenom tak na barvu, nechci, aby to bylo úplně do černa, jo? Ježiš, už to voní. Už mám na to chuť jako kovboj. Kovbojové a kovbojky, já si myslím, že takhle nám to úplně stačí a můžeme tam klidně přidat teď ty fazole. Takže rychlá verze, dáváme z plechovky fazole. Hezky to promíchám. A rovnou mi tady vzniká perfektní jídlo, jo, rychlý, když půjdeš někam do lesa, na trém, ideální, protože to máš rychle a je to taky výhoda třeba pro naše slovenské diváky, kteří mají v lese medvědy, že když si dáte tyhle fazole, tak vás žádný medvěd nenapadne určitě, jo. Budete totiž tak smrdět, že si to dvakrát rozmyslí. A teď si to nakořeníme, jo. Tady v tom případě můžeme kořenit všechno na začátku, až budeme dělat ty syrový, tak si řekneme, co bychom určitě dělat neměli, co se týče koření, jo. Osolíme. Nějaký tři špetky takhle. Teď tam přijde to ančo. Samozřejmě kvalitní pepř kampot.cz. Promíchneme. No a my už jsme skoro hotoví, teď už to jenom prohřejem. Kovbojové a kovbojky, rychlá verze fazoly je za náma, to bylo opravdu šup-šup. Takže Honzíne, ochutnáme. Jedna, dvě, tři možná. Jedna, dvě, tři takový, no. Jako na Formuli 1. Dávka, jo. Jo. Tak jsem zvědavý, jestli to je horký zase. Líbí se mi, že to je fakt taková kejda jak z těch filmů. Jo, tak to má být, jo. Ale dobrý. Tak to je pravá kovbojská přestřelka chutí, ty vole. Asi tam hodně dělá opravdu ta porketa. Určitě ta to ochutila. Jako... Tam byly ty kůže, takže hezky se to tam rozpustilo. To je dobrá huťárna, víš? Zvláštní chuť taková. Bych chtěl pivo k tomu. No a myslím, že to můžete ještě vylepšit, pokud máte rádi párivý. Jo, vylepší to bude dobrota ještě větší. Ale není čas ztrácet čas, protože my musíme teď udělat ty pravý fazole. Tohle to si můžete udělat, pokud nemáte čas, ale teď si uděláme ty podle ty knížky. Kovbojové a kovbojky, fazole, ty rychlý máme za sebou a teď jdeme na ty pořádný historický. Budeme potřebovat jako první bůček, takže si ho nakrájíme, máme ho i z kůží, jo. V tomhle případě nechávám i ty kůže, protože se to v tom hezky vyvaří, ale jestli ji nemáte rádi, můžete si ji sundat. Tak nakrájím si takovýhle plátky a z toho udělám kostičky. Tady vidíte, že tam je rozdíl v tom, že opravdu tam bude maso, takže budeme tam mít z toho nějaký vývar, že bude tam nějakou sílu, jo. Jinak fazole jsme si takhle namočili den předem, někdo říká, že třeba stačí 4 hodiny, ale já jsem mám radši přes noc takhle, jo. Takže buček přepulím. Ze začátku hodně rychle zarestovat, jo, musíme ho opést, aby byl hezky křupavý. Proto už máme kotlík na ohni, aby se nám hezky hodně rozjel, ale tentokrát, přátelé, jsme tam samozřejmě nedali ten olej, protože víme, že už by to hořelo, takže ten si tam dáme, až budeme na oheň, jo. Takže takhle,
si ho rozpůlím a udělám si takový rustikální kostky, nemusím to nějak řešit. Opravdu se to bude vařit dlouho, protože ty fazole jsou tvrdý, že jo, takže on bude měkoučkej krásně. Tak dáme si do kotle olej, máme ho hodně rozpálený, o ten kotel, takže rovnou můžeme začít, nemusíme to nechávat rozpalovat ten olej a rovnou si orestujeme to maso. Vidíte, krásně to hned jede, jo? A nesmí přijít na zmar, tady to. Hezky zarestujeme a takhle to přesně má jet, aby se rychle opek, jo? Už se mi tady krásně dělá ta kůže, to je to, co jsme chtěli, aby se dělo. Aby se udělal takový škvarek. Ono, jak jsou to všechno vakuovaný masa, tak kdybyste to měli málo rozpálený, pustí to hned vodu, jo? A to nechcem, protože to je špatný, pak by ta kůže nebyla opečená a bylo by to hnusný. My si tady vlastně de facto nasimulujeme to, co jste viděli v tom receptu, který jsme dělali teďka předtím, ten krátkej, rychlej. Tam byla ta porčeta, že jo, upečená krásně. Ta kůže právě, ta tam zahrála úplně úžasně. No a to chceme docílit i tady, a ačkoliv to maso vlastně nepečem, tak si ho musíme pořádně orestovat. Proto se nebojte ten kotlík tam mít delší dobu a těch hezky rozpálený. Ale jak už víte z našeho minulého videa, bez oleje, jo? Jinak hoříte. No vidíte, ještě bych potřeboval, aby to fritovalo ještě víc, no, ale už to vychladlo trochu. To se nedá nic dělat, my opak zbijem krtka. My opak rituálně po***jem, ale předtím sníme každý balíček křestu, aby pěkně smrděl. Takže pořád restujeme, chceme mít barvu. Jak vidíte, tentokrát nedáváme žádnou cibuli, budeme dávat sušenou cibuli, ale protože nemáme sušený česnek, který se tam dává, tak budeme dávat čerstvý. To znamená, ten já si teďka nakrájím, to vám ukazovat nebudu, asi víte, jak se krájí česnek a hodím ho tam. Tak? Přihodíme si česnek, koukněte se, co nám to dělá tady za barvu. Jak se to krásně opejká, jo? To se mi líbí na tom venkovním vaření, že ten oheň je takový živelnější, než když si to děláte jenom doma, jo? Když to děláte na plotně, tak prostě nedocílíte takových teplot a tak dále, takovýho plamené. Takže to je super. Občas si uvařte venku, je to úplně o něčem jiným. Ta chuť je prostě úplně jiná. Tak ještě opejkáme, myslím si, že tak 10 minut ještě, jo? Kovbojové a kovbojky, podívejte se na tu barvu, to je ono, to jsme potřebovali. Dostali jsme se zpátky na ten tuk, což musíte, jo, aby to hezky se skaramelizovalo, prostě aby to mělo takovouhle barvu. A já myslím, že je čas přidat tam ty fazole. Trošku jim musím pomoct. To vymyslel ten Američan dobře do té sklenice. Už nikdy nikdo nevyndá. Takže jak jste sami viděli, dávat je do zavařovací sklenice je skvělý nápad, ne? Když si to dáte míň, tak to bude v pohodě, já jsem to trošku narval, jo? Takže prostě vždycky něco takhle poseru, jo? To se nedá nic dělat. Tak teďka to zarestuju ještě takhle s tím masem, ale nemusím nějak dlouho, protože ty fazole nepotřebuju mít opečený na sádle, jo? Takže jenom to promíchám. Podlejeme vodou. Míchneme to a zjistíme, kolik tam máme vody. No a ještě trošku tam dáme, protože se to bude vařit dlouho, tak můžeme dát trochu víc, ona se vyvaří, jo? Tak teď si to přiklopíme a budeme vařit možná 3-4 hodiny, možná díl uvidíme, prostě až budou ty fazole měkký, nijak nekořeníme teďka v tuhle fázi, protože jak jsme se dozvěděli i z komentářů u minulých fazolí, který jsem tady dělal, tak dobrý point bylo, že jste tam někdo psal, když to osolíš, ty luštění na začátku, tak se budou dělat díl, budou tvrdý déle. Což je asi pravda, nevím, můžete mi napsat do komentářů, co si o tom myslíte, ale my jsme to pak zkoušeli ještě několikrát a je to lepší opravdu kořenit nakonec. A zároveň ta kniha, s kterými vlastně vycházíme, tak tam to je, že prostě máte to nejdřív uvařit a koření se to potom až nakonec. Takže teď to musíme jenom hlídat, aby jsme si nevyvařili úplně tu vodu, aby se nám to nepřipálilo. No a potom už to budeme jenom dochucovat a jíst. Takže teď už je to jenom o vařeníčku. Tak howdy, howdy. Kovbojové a kovbojky. My jsme asi po 4 hodinách, nebo po 3,5 a máme hotovo. Fazolky jsou měkký, takže teďka si to konečně dochutíme, jo? Teď už můžeme solit, můžeme přidat koření. Takže osolíme. Zase nějaký 3 špetky. Vždycky si můžeme přidat, ale horší je potom ubírat. Mexické oregano z Řecka. Sušená cibule. No a samozřejmě ty floky, které stojí víc než broky. Míchneme. Už se nám to tady hezky chytá. My jsme přilévali vodu asi 2x a už je to krásná kaše, jo. Ale vidíte, že ty fazolky se nerozbily, nejsou úplně do měka, aby neměly už strukturu, jsou tam pořád. Nebo doufám, že to vidíte, on to dost kouří, takže možná to nevidíte, ale uvidíte to pak určitě na talíři, jo. Tak a teď to krásně ještě zavaříme, protože máme ten oheň přímo pod tím, tak si to dáme vedle, už si to necháme jenom dojít, ta litina je opravdu horká a stačí nám teďka nějakých 5-10 minutek nechat to dojít. Ochutnáme, jestli je to dostatečně slaný, případně dosolíme. No a už můžeme ochutnávat, vypadá to velice sympaticky, to maso se v tom hezky roztrhalo, ale vidíte, že vlastně je to hodně podobné tomu, co jsme si dělali ten rychlej recept. Akorát tohle to bude prostě topka, to je podle té knížky a je tam všechno čerstvý, nejsou tam žádný konzervy.
Tak jo, vidíme se za chvíli na talíři. Kovbojové a kovbojky, konečně to máme hotový. Tady to trvalo delší dobu, ale zase to vypadá úplně úžasně. Zase mi to připomíná úplně jako z těch filmů prostě. Jo, je to taková šlichta, no. No to má být, no. No. Tak co jste si mysleli, že od fazory, že to bude jako z Alkronu? Ne, jako fazory jsou vždycky šlichta, že jo, ale nejchutnější jako pokrm. Ale jak se nám úplně to masíčko natrhalo. Jo, jo. Můžu taky, nebo no, tak jsi soukromník, si, jako. Pojďme si nabídnout, pane. Nabídnu si, tak to tady někde přede mě, ne, jako. To máme kameru, ne. Tak jo, no. No, voní to krásně. To. To je kovbojský výstřel. Tyjo, tomu by si dal mé tu whisky. To no. Úplně jak to má ten... Já to nepiju, ale možná bych si jí dal taky, jako. To úplně jiná chuť než ty z té konzervy. Mm-hmm. Plnější prostě to má. A je v tom to maso, že jo? Ten buček úplně jako čerstvej. No. Tam to bylo takový jiný. Je to lahoda. Hlavně ty fazole prostě, když nejsou z té konzervy, tak se nejsou rozplizdy. Furt je tam cítíš, mají strukturu. Mm-hmm. A měkký jsou perfektně. Já bych to dám maličko přisolil, já jsem to... Přisolit, no. Mm-hmm. Ale je to zázrak, že se nám taky někdy povedli fazole. To je už ne, přátelé, viděli jste, vyzkoušeli jsme opravdu původní recept kovbojský, který je v historické knize. Prostě úplně něco jiného, než když jsme si to dělali klasicky sami. Protože dávali jsme tam ten rajčatový základ, bylo to takový všechno stejný. Prostě pokaždý, když děláš fazole, tak je děláš furt stejně. Tohle je úplně jiný. Takže určitě vyzkoušejte. Je to úplně super, jak to maso se v tom propojilo s tou kaší z těch fazolí. A ta chuť je taková opravdu, musíte to ochutnat, hodně specifický, nedá se to popsat. Je to hodně taková divočina, jak kdyby to bylo z divočáka. To je tím, že vaříme podle ty knížky, že jo? No, to bude tím. To bude tím, no. Ale myslím si, že byly specifický i Terence Hill a Ibera Spencera, ty byly no. Přesně podle nich, že jo? No, to jsme tak jako okoukali z internetu, že někdo napsal ten recept, no, ale no. Podle sebe. Ale já si myslím, že spíš jedli něco takovýhleho. Asi jo. No, protože to je hutný, je to city, je tam to opravdu hodně. To maso, jak se prostě s tím propojí, vy to tady vidíte na detailu krásně, tak vidíte, že to je opravdu plně trhačka, jo. Tady je teda krásný kus bůčku. No, myslím si, že když tohle sníš, tak zaprvé nemůžeš už s nikým spát v pokoji, to je jasný. Tak já už jsem chutnal první fazole, takže už mi nemáte rádi teď. No ano, a to jsme venku. A to jsme venku. Jsme venku a je první den. Takže po těch už jako ve vlaku to bude horší. No, ve vlaku to bude horší. No. Takže přátelé, pokud se vám dnešní recept líbil, tak víte, co máte dělat. Tady dole dejte odběr, dejte like, zapněte si zvoneček, aby vám přišlo upozornění, že vychází nové video. Není to vždycky pravidelně, snažíme se, ale někdy prostě natáčíme, takže nestíháme. No a jestli nás chceš podpořit ještě víc, tak to můžeš udělat super díky, anebo se podívej na Hero Hero, kde najdeš nějaký bonusy, ale hlavně podpoříš tento kanál, aby jsme mohli investovat do něj a mohli mít celou stůl, který nevrže jednou. Jo? Třeba to. My vám taky děkujeme. Jo, my vám taky děkujeme. Tak nám taky děkujte. Tak jo, mějte se krásně, udělejte si něco kovbojského a my se vidíme u dalšího receptu z této super knížky. No a napište mi do komentářů, nikoliv jaký máte nejradši western, jako minule, protože jste se fakt rozepsali, za to díky, ale napište mi, jak si děláte fazole vy, to by mě zajímalo, klidně se podělte o recepty, protože je to super jídlo, ty luštěniny jsou zdraví, jednou za čas byste je měli na jídelníčku mít a já sám nejsem úplně dokonalý v tom, takže bych byl rád, kdybych měl více receptů, abych to mohl občas švihat jak Baťa cvičky. Takže díky moc, napište do komentářů a mějte se pěkně. Howdy dowdy, udělejte si nějaký dobrý fazole. To je horký.